Příjemný a krásný dobrý večer, milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, jako vždy v pondělí, středu a pátek od 19 hodin. Vítám vás při poslechu druhého dílu kauzy CZK Plus, této firmy, na kterou byla postavená čerpací stanice, jímž generálním ředitelem je stále Zdeněk Rubický, se kterým točíme tyto díly. V prvním díle kauzy CZK Plus jsme otevřeli případ, který představuje vstup do zákulisí sofistikovaných metod skupin, které bychom mohli s nadsázkou označit za mafii, tedy části policie, části justice, části státních zástupců a části politiků. To alespoň tvrdí Zdeněk Rubický, který se stal obětí podobně velké a rozvětvené přesily. Na začátku jsme si pověděli, že na firmu CZK Plus byla postavená čerpací stanice v Kraslicích, která začala vydělávat každým rokem stovky milionů korun. Jenomže velká část z těchto peněz se začala z firmy ztrácet. Na základě nezávislého auditu, který si Zdeněk Rubický nechal provést v roce 2009, vyplynulo, že je firma tunelovaná na základě falešných podpisů bez souhlasu valné hromady i akcionářů. Zdokumentovaná částka tvořila 140 milionů korun, ovšem jak víme, z vyprávění cifra se vyšplhala daleko výš. Zdeněk Rubický podal trestní oznámení na jeho tři společníky, o kterých tvrdí, že měli tyto peníze z firmy vytunelovat. Jednoduše proto, že nikdo jiný neměl k penězům tímto způsobem přístup. Miroslav Hovězák, Milan Wolf a Pavel Janoušek. Po tomto trestním oznámení se rozpohybovaly události v tak rychlém sledu, že se nám až z toho tají dech, s jakou urputností a vervou byly činěné nátlaky s cílem zastrašit Zdeňka Rubického, aby z tohoto trestního oznámení na vytunelování firmy CZK Plus vycouval. V minulém díle jsme poukázali na několik klíčových postav, které měly nebo mají kladný vztah nebo jsou spřízněné s triem Hovězák, Wolf a Janoušek, tedy třemi společníky firmy CZK Plus, na kterou byla postavena tato čerpací stanice. Některé osoby jsou pro vás, milí posluchači, ještě neznámé, ale podrobně se k nim ve vývoji našeho příběhu samozřejmě dostaneme. První osobou byl politik, bývalý starosta Kraslic Lubomír Zak z ODS, se kterým uzavřelo trio Hovězák, Wolf a Janoušek smlouvu o tichém společenství za provizi 10% z firmy CZK+. Druhou osobou byl ruský podnikatel Lukman Lukmanov. Třetí osobou byla Monika Makijehová, bývalá náměstkyně primátora Karlových Varů Zdeňka Rubínka. Čtvrtou osobou měl být pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty, která participovala na výjezdech, zásazích a razích v kuklách a se samopaly policie České republiky na čerpací stanici s cílem Zdeňka Rubického zastrašit. Těmito raziemi budeme pokračovat hned po tomto úvodu. Pátou osobou měl být tehdejší šéf policie v Kraslicích Karel Stodola. Šestou osobou, která měla mít vazby s triem Hovězák, Wolf a Janoušek, měl být šéf policejního oddělení Sokolov Venkov Radek Neděla, také podezřelý ze zásobování informací Berdychovu gengu. Sedmou, nejvýše postavenou osobou, která se dokonce za Radka Nedělu zaručila a s jehož známostmi se mělo trio Hovězák, Wolf a Janoušek chlubit, byl někdejší policejní prezident, později karlovarský krajský ředitel Oldřich Tomášek. Osmou, poslední osobou s vazbami na trio Hovězák, Wolf a Janoušek, měl být někdejší elitní policista z pražského odboru boje s organizovaným zločinem, tedy BOS, policista původem ze Sokolovska Jiří Žovčín, který se podle některých informací měl angažovat také v Berdychově gengu, tedy v expozituře. A v tomto okamžiku přivítám podruhé u nás na Svobodném vysílači generálního ředitele firmy CZK Plus Zdeňka Rubického. Zdeňku, vítej podruhé u nás. Dobrý večer, Vítku, zdravím a samozřejmě zdravím všechny posluchače Svobodného vysílače. Dobrý večer. Tak, my se v tomto dílu setkáváme podruhé a pokračujeme v našem příběhu, v našem případu kauze firmy CZK+. V minulém díle jsme na konci otevřeli další kapitolu našeho příběhu, a to tu, že od poloviny října 2010 začaly probíhat manévry, razie a nájezdy policie České republiky na čerpací stanici v Kraslicích. Pověz nám, Zdeňku, něco víc o průběhu těchto razí, protože my jsme na konci toho prvního dílu minulého začali první razí, která se ale ukázala být jenom první ze série mnoha dalších nájezdů, které následovaly na čerpací stanici, ze které policie dokonce vytlačila tvou ochranku. Jak to probíhalo všechno? Samozřejmě těch nájezdů, jak tady píšeme, bylo 10 až 12 cca. Ty nájezdy si prostě policie dělala vždycky, když si smyslela, že se něco děje, aby mi mohla eliminovat moje podnikání, tak přijeli třeba pan Svoboda, policista, šéf Kraslic,
přijeli a začali mi brát klíče od kanceláře, vyhodili mi z kanceláře, chtěli přesvědčovat zaměstnance, že sice jsem generální ředitel, ale jako ředitel můžu dělat tohle a tady to, že nemůžu. Prostě oni chtěli přihrát to podnikání a všechno, aby mě zaměstnanci neakceptovali, aby akceptovali jenom protistranu, což když posluchači pozorně poslouchají, tak je logický, že policie tam neměla co dělat, že se vměšovala do podnikových záležitostí a ta policie prostě tam neměla co dělat. Tam byli... Jak to probíhalo? Jakým způsobem probíhalo třeba jejich chování? Chovali se korektně? Ty jsi říkal, že se tě i někteří brali stranou a vysvětlovali ti vlastně, že pouze plní příkazy nadřízeného a tam právě mělo dojít i k tomu, že se měli chlubit vazbami trio Hovězák, Wolf a Janoušek, ale také řadoví policisté měli poukazovat na tehdy šéfa karlovarské policie Oldřicha Tomáška, bylo to tak? Samozřejmě. Tam vždycky přijelo strašně moc vozů, aby jsme si tady to ujasnili. No. To nebylo, že by přijeli tři policisti, že jo. A samozřejmě někteří už tušili, o co jde, že jo, když jdete na první výjezd nebo na druhý, tak si řeknete, tam někdo zlobí, ale pak, když už se to opakuje 12krát a víte, že jezdíte do firmy, kde je jakoby všechno v pořádku, jenom že jdete někomu mlátit za uši, tak samozřejmě se ta policie jakoby rozdělila. Půlka těch policistů, jim to bylo proti srsti a ty mi vždycky vzali stranou nebo přišli a omlouvali si už na dálku. Ježíši, pane Rubický, nezlobte se, my jsme tady zase, ale nezlobte se na nás, my si konáme jenom povinnosti nadřízených. A samozřejmě takhle, jak mi chtěli dávat ty informace, tak si mi vzali i stranou jednou za budovu a začal mi tam povídat ten policista celý ten příběh, že asi netuším, proti jaký přesile já stojím. A já říkám, já už to vím, nebojte se. On, ne, ten policista, který tady to všechno řídí, je hodně vysoký. Říkám, já vím. Říká, víte, on je hodně vysoký, on byl jednou i prezident. Říkám, já vím. A on pak už to nevydržel, říká, to všechno řídí pan Tomášek. A říkám, nebojte se, já už tady to vím. A samozřejmě ty policisti, jak tam byli ty dobří, kteří věděli, že ještě se smáli, říkají, to by bylo zajímavé, jak by to asi dopadlo, kdyby jsme takhle jezdili za generálním ředitelem Sokolovský uhelný, to by nás asi rychle vyhodili o tam tady, ne? Jasně. A ty ostatní policisti, ty prostě, který asi z toho měli možná nějaký příjmy nebo něco, tak ty vehementně zasahovali proti mně a když si zase vezmeme, že policie by přišla někam do firmy a začala by tam říkat ředitelovi nebo majitelovi firmy, co může a co nemůže a jaký zaměstnanec, jak ho kdy bude poslouchat, to je přece úplně scestný, protože na to jsou společenské smlouvy ve firmě a každý má nějaké postavení a každý ví, hierarchicky, kdo koho má poslouchat, ne? Určitě nezačne velet ve firmě najednou vrátnej, že jo? To prostě tak je a tohle to bylo očividný, že ta policie zasahovala protiprávně a dělala jenom na jednu stranu. Víme konkrétně, jaké policejní jednotky tyto razie, nájezdy na čerpací stanici prováděly, protože já jsem mylně označil, že se jednalo o policii České republiky, ale v podstatě se jednalo o okresní policejní jednotku z Kraslic, tehdy byl šéf Karel Stodola. Je to tak, anebo to byly i jiné jednotky, které se do toho zapojovaly? Zásahové jednotky tak. Třeba? Samozřejmě, chápu. Převážně tam samozřejmě byly jednotky Kraslic pana Stodoly. Jo. Ten pan Stodola byl kolikrát už to nešťastný, na co byl tlačený furt telefonem, to na něm bohužel i bylo vidět. Ale samozřejmě tam vyjížděli i Sokolovský, Varský a pak tam byla ještě jedna vesnice směrem na Sokolov, já nevím, jak se jmenovala, a i o tam tady přijížděli prostě policisti. Tam to opravdu přijelo třeba 7-10 aut, jo, oni si obehnali pumpu páskou, jako když se někde něco stane, bouračka, nebo když bývá vražda, tou žlutou páskou a byla pumpa zavřená 3 hodiny a takhle to řešili, pak zmizeli. Já už tenkrát jsem říkal, já jsem zvědavý, kdo jednou tady ty ztráty na ty čerpací stanice bude platit. Že? Protože to bylo uprostřed dne třeba, to znamená, že byl poměrně vysoký provoz a frekvence automobilů kolem. Ano. Takže to jsme probrali v podstatě okresní policii, která prováděla razie a nájezdy na pumpu čerpací stanici v Kraslicích. A ocitáme se tedy v nové kapitole. Přicházíme k prvnímu zatčení Zdeňka Rubického. Účelem bylo těchto nájezdů tě zastrašit, aby si se stáhl. Tyto policejní manévry na čerpačce od poloviny října 2010
nepomohly. A proto mafie využila dalších prostředků, a to tvé první zatčení. Při jedné z těchto razí došlo 26. října 2010 zhruba ve 13 hodin 30 minut k tvému zatčení a následně si byl obviněný z toho, že jsi si jako generální ředitel přišel vykrást tvou vlastní čerpací stanici snahou o vloupání do svého trezoru v kanceláři provozního Petra Semeráda díky najatému zámečníkovi Petru Pokornému. Tehdy byli také na pumpě zaměstnanci na pokladně číslo 2 Jana Titelová, na pokladně číslo 1 byl Jaroslav Kopecký. Viz jeho výslech pro vedený k 15. listopadu 2010. Tento případ má číslo jednací pin pro pořádek. KRPP 9097/TČ/2010/190981. Nejprve si prozraďme, jak jsi dbal na provádění takzvané výčetky, to znamená evidence peněz, ze kterého se i hned kupovaly pohonné hmoty a zboží na čerpací stanici. Ptám se na to proto, abychom si ozřejmili, jak absurdní tohle první obvinění bylo, že jsi si chtěl vykrást tvůj vlastní trezor. Takže jak jsi dohlížel na tyto záležitosti? Tak tím, že jsem si dal na čerpací stanici lidi, kteří se o to měli starat, což byl pan Šnorbert a paní Výzdošová, tak samozřejmě, když se odvrtaly zámky na trezoru, tak jsem nechal je, aby oni si přebrali peníze, protože nemůže se motat v penězích moc zaměstnanců, že jo? Za to je velká zodpovědnost, takže pan Výzdošová a pan Šnorbert se zavřeli v kanceláři, ne zamkli, prostě byli zavřeni v kanceláři a počítali a dělali výčetku, protože to muselo sedět, že jo? To máte tržby, jsou zaevidované, takže nesmělo chybět ani cent. Oni dělali samozřejmě tady tu výčetku a v té době, když oni dělali výčetku, skoro už byli na konci, tak tam vlítla ta policie, že jo? A provedla zatčení. Abych se k tomu ještě vrátil ten začátek, že co, to bylo absurdní, protože když si vezmeme, že já jsem požádal legální cestou zámečnickou firmu, aby odvrtala zámky. Samozřejmě se musel vysvětlit stav na čerpací stanici, že jsme vypsan z předsednictva i z dozorčí rady, ale doložil jsem jim zaměstnaneckou smlouvu, že jsem generální ředitel této společnosti a jako generální ředitel, že si toto objednávám. Oni a samozřejmě... Čemu nerozumím? No. Ty jsi jako generální ředitel přece měl přístup, měl si klíče od toho raného trezoru, pokud to nebylo tady na kód a tak dále. Prostě měl si přístup k tomu trezoru, tak proč si potřeboval zámečnickou firmu, aby odvrtala zámek? Protože staral se do té doby o to pan Semerád a tady ta partička Hovězák Janoušek Wolf. Já když jsem přišel na tuhle čerpací stanici, tak samozřejmě oni mi zamezili přístup. Nebo víceméně my jsme i... Ne, já neměl doopravdy o to klíče, protože do té doby se o to starali oni. A když jsem, jak říkám, jsem zjistil, že to je vykradený všechno a nechal jsem si udělat audit, tak jsem přišel na firmu a řekl jsem, od této doby se z čerpací stanice nepohne jedna koruna, jedna věc bez mýho podpisu. Jasně. Chci ovšem vědět, všechno mít pod kontrolou. Řekl jsem to zaměstnancům, řekl jsem jim i o tom, že se ztrácely peníze a že teď se prostě bez mýho vědomí neudělá jedna transakce. To znamená, abychom to pochopili, ty jako generální ředitel firmy CZK Plus si měl vždy tyto kompetence a pravomoce starat se o finanční stránku, akorát, že jsi se o to nestaral, ale měl si tu možnost vždycky. A když jsi se o to začal chtít starat, tak potom najednou si zjistil, že nemůžeš. Nebo oni mi chtěli právě s policistama tady v tom zabránit, abych právě se o to staral a prokázal tyhle ztráty. A jak chci ještě upozornit na tuhle absurditu, tak jak jsem požádal tu zámečnickou firmu, aby odvrtala ty zámky, tak samozřejmě ona velice dobře ví, jak může postupovat nebo nemůže. A pro ně to bylo složitý, tak oslovili svého právníka. Právník si nechal poslat tyto smlouvy a říká ano, pokud jsou vypsaný a pan Rubický je stále generální ředitel, není problém, můžete toto udělat. Sepište smlouvu, nechal udělat smlouvu, podepište to a odvrtejte to. Oni to odvrtali a když si vezmeme zase Vítku, vem si, kdyby někdo chtěl něco vykrát, jako přijít s někým do banky a přikaž mu, že odvrtá ti banku, ne? Tak ho zavřou, ne?
oni, i ta policie akceptovala tady toho člověka jako zámečníka, že dostal správný povolení, že ne, on neudělal nic, ale mě zavřeli za loupež jako generálního ředitele, když si chci vykrát svoji pumpu. To prostě, když se nad tím zamyslíme, to všechno je neskutečně absurdní, ne? Ještě k tomu, jak jsme říkali, pan Šnorbert a paní Hvízdošová dělali výčetku a já u tohohle z toho nebyl. Já jsem byl s zaměstnancema na shopu, že jo. Já, kdybyste chtěl něco vykrát někdo, tak vezmete peníze, nebudete si dělat za prvé výčetku, to je jedna věc, a za druhý byste se nestaral o provoz, ne? Já jsem se staral o provoz a to tam ty zaměstnanci ve výpovědích i zmínili a říkali, že právě ba naopak, když jsem já nastoupil, že se nestalo, aby vyschly nádrže, nebo že by se nezavesly pohonné hmoty, nebo cigarety, nebo oleje, cokoliv. No. Tak, abychom se posunuli dál, my jsme se tady bavili o výjezdech, manévrech policie, která konala nájezdy na čerpací stanici. Jací policisté se angažovali v tomto prvním tvém zatčení? Podle informací se mělo jednat o nadpraporčíka Filipa Štola. Je to tak? Případně kdo další tam figuroval? Tak samozřejmě, tam ty výjezdy, jak jsme říkali, tam byl pan Stodola a různý tady ty policisty, já je neznal, těch bylo mraky. Pak když to přešlo jakoby, že k výslechům kanceláře a tohle, tak tam nejvíce angažoval pan Štol a ten bohužel, myslím, že se jmenoval Filip Štol. Ano, Filip Štol. Stola, ano. A ten všechno řídil tak, aby všechno vypadalo právě, že to je na mě. Jo. On dokonce jednou i před jednou svědkyní, která normálně se i rozbrečela u toho, říká, a já si stejně myslím, že pan Rubický tu čerpací stanici si přišel vykrát. No zase se k tomu vracím, co to je za absurditu, to je asi tak, jako kdyby si chodil každý měsíc do banky si ukládat peníze a Štol se najednou rozhodne, že dneska si nepřišel vybrat ty peníze, ale zavřete, že 100% si chtěl ukrást ty peníze. Co to prostě jako normální člověk tady to asi nemůže ani pochopit, co si může ta policie dovolit. Ano, já myslím, že tu absurdnost jsme vykreslili poměrně barvitě. Kromě Filipa Štola, ten druhý policista byl Michal Beneš. Ten jenom plnil příkazy, ale byl v pohodě, nebo ten, jaké bys měl k němu? Rozumím, ten Michal Beneš víceméně tam byl jenom vždycky jako přísedící a jako svědek u výslechu. Ale když se nad tím koukneme, mohl to být zrovna nějaký organizátor, který jenom dohlížel, aby pan Štol udělal všechno tak, jak oni chtěli. To se nedá říct. On se do těch výslechů nějak moc nezapojoval, jenom se vždycky podepsal pod výpověď. Protože bychom měli posluchačům, kteří neabsolvovali policejní výslech, tak bychom jim měli říci, že vlastně při závěrečném čtení protokolu musí být ještě druhý policista, který to kontroluje. Takže tam musel být nejenom tady v rámci té výpovědi svědka při zápisu protokolu, ale potom i při tom finálním čtení protokolu. Kdo to první trestní oznámení na tebe podal? To právě, Vítku, nikdo neví. To je právě to, s čím se ta policie nikdy nepoklubila. Těch otázek tam padlo od právních zástupců hodněkrát. Ty nemáš právo se to dozvědět jako obviněný? Vítku, možná, že bych měl právo, ale když se dostaneš do tohle z toho soukolí policistů, věř tomu, že oni jsou tak dobří, aby tě vždycky tak rozvyklali, že jsi psychicky na dně, že člověk postupuje, věř tomu, úplně jinak, než když teď se o tom bavíme chladnokrevně a řekneš, a proč ses nezeptal na to, nebo proč no. No oni, když na tebe vlítnou, dají ti železa, dají ti medvěda a obviní tě, že jsi si přišel něco vykrát, tak ty jsi úplně v jiném světě. Ty v tu ránu nevěříš ani to, že se už jmenuješ tak, jak se jmenuješ. V tomto tvém prvním zatčení figuroval okresní státní zástupce ze Sokolova Jan Michalica. Jak bys komentoval jeho postup? Státní zástupce ze Sokolova, ten Michalica, se samozřejmě k tomu vyjadřoval tak jako policisti. To prostě vidět, že je kryl. Protože když si lidi uvědomí, že máš firmu, jsi majitel té firmy, jsi generální ředitel a svědci všichni svědčí pro tvůj prospěch, všechno se ukazuje, že to je absurdní a ty si dáš stížnost na to a on to nechá dojít až k soudu a tlačí policii, že bylo všechno v pořádku. To přece není možné, aby bylo něco takového v pořádku, jak jsem říkal, když budeš chodit do banky,
a jednoho dne řeknou, že si šel vykrácat a státní zástupce na to, pod to se podepíše, to kde jsme, to opravdu tyhle státní zástupci a ty policisti dělali kryli trestnou činnost a sami prováděli trestnou činnost, protože krytí zločinců, jo, musíme si uvědomit, že předtím bylo podáno trestní oznámení na tyhle lidi, kteří rozkradli stovky milionů korun. Ano, to jsme probíhali přesně v prvním díle, tyto záležitosti. Já jenom připomenu, a možná ta informace se sem přímo přesně hodí úplně skvěle, protože jsem před několika dny se dočetl na Novinkách, že podnikatelské prostředí v České republice v rámci nějakého žebříčku, který oni sestavovali v rámci mezinárodních možností a preferencí, kde je dobré podnikat a kde jsou dobré a kde horší a kde ještě horší podnikatelské podmínky, tak v České republice jsou podnikatelské podmínky horší než v Polsku a dokonce i v Rusku. Takže to jenom, abychom se vykreslili, jak to tady u nás chodí i po 9 letech v rámci tohoto případu, protože my se bavíme o roku 2010. Nicméně, pojďme dále. Jaký byl výsledek nebo konečný rozsudek tohoto prvního trestního oznámení, které bylo na tebe podané? Co soud konstatoval? Tak byl jsem osvobozen v plném rozsahu. Soud konstatoval, že tato věc se nedá vůbec klasifikovat jako trestný čin a vyjádřil se tam taky, že policie na místě neměla vůbec co dělat, že to bylo zasahování do vnitropodnikových záležitostí, že policie tam neměla co dělat. Takže Sokolovský soud 25. listopadu 2011, tedy o rok později, konstatoval, že jednak si nemohl vykrást svou vlastní pumpu, protože si měl jako generální ředitel oprávnění a přístup k penězům, a jednak, že policie neměla na čerpací stanici co dělat, protože se jednalo o vnitropodnikovou záležitost. Ano. Tato kauza byla vyšetřovaná pod číslem jednacím KRPP 8582/TČ/2010/190981. A následný rozsudek je obsažený v případě s číslem jednacím KRPP 8582/TČ/2010/190981. Tedy totéž vlastně v rámci tohoto čísla. Tímto vlastně soud mezi řádky, a to je taky docela zajímavé, krásně zdůraznil, že tu policii si musel někdo objednávat, a to opakovaně, protože těch výjezdů byla zhruba 10 nebo 12, protože jinak sama od sebe by tam ta policie jen tak nejezdila přece. Víš, kdo je na tebe posílal teď zpětně? Tak vypadá to, že to byl Hovězák, Wolf a Janoušek, že jo, to je nikdo jiný by ne to. A vypadá to taky hodně, že tam byla sama ta policie zaangažovaná, protože pokud jsme se bavili o starostovi, který měl dostat 10% v té firmy, což jsem nevěděl, a víme, co mu udělali, jak se ho zbavili s policistama, tak je možný, že ta policie tam nějaký takovýhle podíl dostala, protože tak, jak se chovala policie a státní zastupitelství k tady těm případům a celkově, co se mi odehrálo, je jasný, že v tom musela být zaangažovaná, a nebo prostě nechápu, jak někdo může krýt zločince až takovýmhle vehementním způsobem. To prostě zůstává normálnímu člověkovi rozum stát. Ten soudce ještě, on tam k tomu, že se vyjádřil, tak ještě tam řekl jednu věc. Pokud jste si mysleli, že pan Rubický chce vykrát si čerpací stanici, měli jste ho nechat dokonat, to znamená, měli jste ho nechat vzít peníze a po půl roce nebo po roce zjistit, že jo, jestli udělal manko, nebo jestli ty peníze někde propil nebo prohrál v kasínech nebo něco, ale on na tohle, na všechno, co tam dělal, měl oprávnění jako generální ředitel. Tam právě ještě probíhaly ty výpovědi svědků, kde on se ptal právě Hovězáka a Janouška Wolfa a říká jim, oni se snažili proti mě svědčit, a on říká, teď pan Rubický je generální ředitel. A oni na to řekli, víte, pane soudče, my jsme si ty funkce dali jenom tak, a on se úplně smál, kýval hlavou a říká jim znova, prosím vás, víte vůbec, co znamená generální ředitel? A ukončil prostě jejich výpovědi, protože to se nedalo už poslouchat, co oni
toho soudu mleli za blbosti. Totiž tomu předcházela neoprávněná výpověď z pracovního poměru právě s rukou Hověžáka, Vlofa a Janouška. K tomu se dostaneme dále, možná i v příštím dílu, protože to tvoří další větev našeho příběhu a možná na to, Margo, oni se snažili vystupovat a jednat s tím, že už vlastně nejsi a zbavili tě té funkce generálního ředitele, což vlastně nebylo možné, protože v té době už neexistovalo představenstvo v tom složení, ve kterém by tě mohlo této funkce zbavit. Ale k tomu se samozřejmě ano. Přesně dostaneme potom. Ty jsi samozřejmě podával stížnosti na státní zastupitelství. Tady bychom měli rozlišit práci státního zastupitelství a práci soudu, protože zatímco státní zastupitelství konec konců jako obvykle na tvé stížnosti opakovaně odpovídalo, že je všechno v pořádku, tak soud nakonec vynesl rozsudek v rámci trestního řízení zahájeného 26. října 2010, že zásahy a zatčení byly neoprávněné a protizákonné. Můžeme tady prohlásit, že část státního zastupitelství, která tento případ dostala na starosti, byla vystavená nátlaku z pozice údajné mafie skupiny s vazbami na trio Hověžák, Wolf a Janoušek, které jsme si tu zmapovali, jak kteří si tyto zásahy na čerpací stanici objednávali. No, samozřejmě, tak když se na to nás to koukneme, jak rozhodl soud, tak je jasný, že tady to musel řídit někdo vysoce postavený, aby byli k tady těm věcem nakloněn jak státní zástupci, tak policisti. Že jo? Musel to řídit někdo hodně, hodně moc vysoce postavený. Jinak k těm soudům. Musíme si taky trošku uvědomit, že u toho prvního soudu jsem byl obviněný já i Lukmanov. A toho posluchači neznají, takže ho sem zatahujeme minimálně ještě, přece jenom, ale musíme samozřejmě ho jmenovat. Ale posluchači ještě neznají. Ano, a tady ten člověk po rozhodnutí tohohle z toho soudu mi na chodbě právě sdělil, že teď ještě budeš osvobozený, protože u dalšího soudu už je domluven se státníma zástupcema, že půjdeš sedět, jo? A ještě mi říkal, vem to jako chlap, už na tebe čekají ruský nebo dagestánci v kriminále, už jsi to vem to jako chlap a můžeš teď z toho se nějakým způsobem dostat, aspoň, že přeš a všechny dáš. Tam jsem z toho pořídil nahrávku, kterou jsem dal policistům a právě proto, jak se mi tady ptáš na ty soudy, tady ten soud možná ještě nebyl připravený, oni si to policisti namalovali na růžovo, uděláme výslechy, uděláme všechno, co chceme, a Rubický tam byl ložený. No, oni netušili, a to jsem netušil ani já, protože když jdou svědci svědčit, nikdy nevíš, co řekneš, když se k ním chováš dobře. Ano. Oni všichni, zaměstnanci mě hodně přikryli, a ba naopak, tu paní, která tam si ty jmenoval, jak ona se jmenovala, ano, tak ta řekla, u těchhle z těch výpovědí, když mě vyslýchali v noci, když mě zavřeli, že jsem si tu pumpu chtěl vykrát sám, tak ona tam prohlásila o tom, že se vykrádá, tam to se vidělo dávno a teď tam byla tady ta nějaká policistka, ta hned se toho chytla a hned říká, tak povídejte, kdo jak vykrádal a ona říká o tom, že pan Hovězák a Janoušek a Wolf okrádají pana Rubického, je veřejný tajemství na čerpací stanici. A ona, tady ta policistka, ta úplně byla modrá, fialová steky, že tady to vůbec někdo řekl, a říká, no a proč tam asi vyjížděli policisti teda na pana Rubického, na to, že já už se nevydržel a pak jsem jí řekl, a tady vidíte právě, tady bychom si měli položit otázku, co tam vůbec policie dělala, proč tam vůbec policie byla. A na to právě tenkrát i pan doktor Fitzner řekl, po týhle výpovědi tady ty dámy byste měli pana Rubického hnedka propustit. A ona na to řekla, to není v mý kompetenci, to musí rozhodnout státní zástupce nebo soudce ráno. No. Takže já s těma soudama nechci na soudce na všechny nadávat, protože tady ten soudce to soudil, dalo by se říct, hodně objektivně, doopravdy hodně ano. Objektivně. Právě to jsem apeloval na to, že bychom měli rozdělit činnost státních zastupitelství a soudů, protože tam můžeme mapovat docela dost podstatný rozdíl. Nicméně musíme si dát písničku, už jsme mluvili dost dlouho v prvním vstupu. Posloucháte Svobodný vysílač Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek od mikrofonu. Naším hostem je generální ředitel firmy CZK Plus Zdeněk Rubický. Příjemný poslech. Zdeněk Rubický nás provází dnešní večer, posloucháte Svobodný vysílač a kauzu firmy CZK Plus, na kterou byla postavena čerpací stanice, která byla následně vytunelovaná o stovky milionů korun.
Policie při této razii, kterou jsme ještě probírali v předchozím prvním vstupu, měla zabavit 3 miliony euro. A oni sice vrátili tuto ekvivalentní částku, ale snad v jiné měně. Jak to vlastně bylo? No Vítku, to je právě to, co kryla ta policie a sama dělala takový trestný činy, že to bylo šílený. Oni zabavili samozřejmě ty peníze, které si měli ukrást. Čerpací stanice měla nejvíc návštěvníků z Německa, takže všechno bylo skoro v eurech, nějakých 90%. Takže zabavili tady tu částku v eurech a poslali ji v korunách. Když jsem to řekl policistům, kteří mě chtěli chránit a kteří mi pomáhat, tak mě řekli přímo, říkali Zdenku, to je průser, to prostě neskutečný malér. Ten policista, který tady to udělal, to je na vysvědčení z uniformy. A abych to pochopil, říkají, víš, to je jako u vraždy, kdyby vzali důkazní materiál košily a poslali ti kalhoty. To prostě je úplně mimo. A tenhle ten Štol, právě ten policista, co ještě udělal, vím si, že my jsme byli všichni vypsaní, ale věděli moc dobře, že já jsem, nebo v té době on to ještě jakoby nevěděl, i když to věděli všichni, že jsem generální ředitel. A on vzal a ty peníze poslal zaměstnancovi. Zaměstnancovi, což je prostě úplně fatální selhání. Abychom konkretizovali tomu... Petru Semerádovi. Ano, přesně. Provoznímu, ano. Tak, tak, tak. A ještě k tomu je poslal v korunách, takže on zabavil eura a poslal je v korunách. To prostě policie si nemůže dovolit. A tady ten policista kryl spoustu jiných věcí. My jsme tam chodili s panem doktorem Procházkou a pan doktor Procházka jednoho dne rozbalí spis a tady ten policista jak byl nešťastný z toho, že jsme vypsan a chtěl to všechno tlačit tak, jak on chtěl, tak on oslovil přímo o obchodní soud a řekl, mám tady takový problém, řeším firmu a v té firmě nikdo není, předsednictvo i dozorčí rada jsou vymazán, co mám dělat, s kým mám komunikovat. A soud mu napsal, pokud v té společnosti nejsou statutárové, mluvte s nejvýše postaveným člověkem hierarchicky ve firmě. Právě když to viděl, tak se úplně smál, říká, teď vám to tady napsali, musíte mluvit s panem Rubickým. Pan Rubický je generální ředitel. A on na to řekl, no jo, pane doktore, ale pro mě je to obviněný generální ředitel. On říká, no to nevadí, furt je to hierarchicky nejvíc postavený člověk ve firmě, byť by je u vás obviněný. Tady vám jsou na to odpověděl. A on si dělal, co chtěl, on prostě dokonce tady to si měl on zjistit dřív, že jo, nikdo nemůže za to, že byli hloupí a neviděli tady ty věci. Ano. On si to řadil tak, jak mu to vyhovovalo. On říká, ne, ne, tady máte tady ten dopis, vám ukazuje to, že od začátku, co jste všechno udělali, jste udělali špatně. Ale já to v té době nevěděl. No to je váš problém a ne náš. Jo? Neznalost zákona neomlouvá nejenom pro občany, ale i pro policisty. Každopádně 15. září 2010 došlo k vyškrtnutí z představenstva Tria Hovězáka, Wolfa a Janouška. To znamená, od 15. září 2010 už vlastně nebyli součástí firmy CZK Plus a vlastně 26. října, to znamená o měsíc a půl později, došlo k svému prvnímu zatčení. Takže jenom abychom si to časově chronologicky už způsobili. Takže, abychom se vrátili ještě k těmto zhruba třem milionům korunám, respektive eurům. Mám tu vyrozumění krajského ředitelství policie Karlovy Vary územní odbor Sokolov ze dne 30. listopadu 2010, ve kterém se uvádí, že ti policie vrací za prvé 95 764,56 euro, což vynásobeno zhruba 25, i v té době, myslím 25, zhruba kurz v roce 2010 bylo 2 394 100 korun. Za druhé finanční částku ve výši 6 689,81 euro, tedy zhruba 167 225 korun. A za třetí finanční částku ve výši 44 878 korun. Dohromady to všechno dělá zhruba 2 miliony 400 tisíc plus 167 tisíc plus 45 tisíc. Celkem tedy policie vrátila 2 612 tisíc korun, čili necelé 3 miliony korun. Oni pouze, tady ta částka byla v eurech. Čerpací stanice byla na hranicích, takže my jsme měli všechno, nebo většinu v eurech. Oni zabavili eura v přepočtu necelý 3 miliony korun, ale v eurech.
ale vrátili to v korunách, aby jsme si rozuměli. Ty necelý 3 miliony. Já jsem myslel, že to byla taková uklika. To znamená, ne. Že ekvivalentní částku vrátili v té jiné měně. Ano, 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 ano. Což nemůžou, že jo. Za prvé policie měla vrátit všechno tak, jak bylo, protože to je důkazní materiál, to se nedává, to se musí uložit do úschovny, to se nemůže dát do banky nebo něco, co kdyby ty peníze byly falešní nebo cokoliv, rozumíme si, policie takhle nesmí postupovat, to se mělo uložit a přesně tak vrátit. A další věc, vrací se vždycky tomu, komu to zabavíte, že jo. A tam každý musel z posouzení už tady toho obchodního soudu a všeho, když viděli, že jsem generální ředitel, vrátit mě a ne to vracet zaměstnancovi. Jsem rád, vemte si, že já nevím, to je, jak kdyby se něco stalo obchodní bance a oni by to pak vrátili uklízečce. Že? Já vím, prostě já vím. Je ano, nehoráznost. Ano, ano, abychom se posouvali dál. Protože v tom vyrozumění ze 30. listopadu 2010 se uvádí, že jste si měli přisvojit 102 454,37 € a 44 878 korun, což je v přepočtu dohromady 2 600 350 korun. Takže to by tak mělo souhlasit. Peníze, co jste ano. si chtěli v úzovkách přisvojit a peníze, které vám policie vrátila. Ano, ano, tak. To ano. Takhle ano. Jasně. Další věc, přestože vyšetřovací policista obdržel papír z obchodního soudu, že měl jednat hierarchicky s nejvýše postavenou osobou firmy, což jsi byl ty, jak jsme tu zmínili, jako generální ředitel, tak ty peníze měli vrátit nikomu jinému. A to byl provozní Petr Semerád. Takže ty peníze vrátili Petru Semerádovi. Končíme tady první kapitolu v rámci prvního zatčení. To jsme shrnuli, že bylo tak absurdní, že tomu vlastně až nebylo rovno a panovalo tam mnoho takových zvláštních anomálií, ke kterým se potom přidruží i další anomálie v souvislosti s druhým zatčením. Tady první úder mafie tedy nevyšel, státní zastupitelství sice v úzovkách spolupracovalo, ale tento úder mafie byl skračovaný soudem, objektivním soudem. Prostě to této skupině nevyšlo, protože ten soud nebyl tak připravený, řekněme. Proto zinscenovali druhé tvoje zatčení, které bylo ještě absurdnější než to první. Tomu ale předcházela tvá snaha dokázat, že policie je napojená na kamerový systém na šopu čerpací stanice. To se poté ukázalo být jako pravdivá úvaha. Nicméně tohle je přece standardní postup, když by došlo k nějakému přepadení čerpačky. Tak policie se hned může vydat na místo činu. Proč si myslel, že by napojení kamerového systému na policii mělo být něco nestandardního, co si potřeboval ověřit a dokázat to? No tak zaprvé, když se bavíme, že tam bylo 10 výjezdů nebo 12 výjezdů a nikdo je tam neposílal, tak oni věděli, co se přesně dělo, že jo, na té čerpací stanice. Oni vždycky čekali na nějaký důvod nesmyslný, který si oni udělali podle svýho. Kdyby chtěli přece oni mít povolení od aby měli napojení na kamery, tak v té době, když jsme přece byli všichni vypsaní z firmy, tak by museli oslovit nejvíce postaveného člověka a to jsem byl já. Takže pokud měli od nějakého zaměstnance povolení, tak to je nesmysl zase. Proto říkám, policie neměla být napojená bez mýho vědomí a když ano, tak to, o tom jsem měl vědět já, ale pak už by byl pro ně malér, protože by si ne... Oni neodůvodňovali ty svoje výjezdy, že jo? Jak mi šikanovali na čerpací stanici a tak. Co tedy předcházelo tomu druhému zatčení 12. listopadu 2010? První bylo 26. října 2010, druhé o 2 týdny zhruba později, 12. listopadu 2010, potom, co si zakryl záměrně kamery v kanceláři. Co tomu předcházelo, nebo co se dělo potom? Tak já jsem věděl o tomhle s tom, že jsou napojen, že dělají tyhle z ty výjezdy. Bylo to hodně nepříjemný, je fakt, že jsem si tady toho trošku zapříčinil tady tím sám. Chtěl jsem dotáhnout tu věc do konce a dokázat, že jsou napojen na to. Tak jak jsi zmínil, přišel jsem do kanceláře, vzal jsem svoji bundu, hodil jsem ji přes kameru. Oni v tu ránu už měli ne... že by viděli, ale jenom slyšeli, že jo, z té kamery. Jasně. A já jsem ještě šel a schválně jsem několikrát kopl do sejfu. Jo. Pak jsem vzal tašku, která tam byla na stole, to bylo nějaký zaměstnankyně, asi tam měla nějaký cvičky nebo něco, aby to vypadalo, že odnáším peníze. Skočil jsem do auta a jel jsem do města si koupit svačinu.
Koupil jsem si svačinu, jak dlouho to mohlo trvat, 15 minut, 20, moc ne, víc to nebylo. Přijel jsem zpátky na čerpací stanici, vrátil jsem tu igelitovou tašku s těma botičkama a soubil jsem si do shopu na čerpací stanici a kontroloval jsem zase, kdo přijede, jak přijede, abych viděl zase všechno. Já jsem tam si bral takhle prostě služby, jsem tam byl furt. A najednou přifrčela policie, zase výjezd jako hrom, a proti mě šel vysoce postavený důstojník, takový dost vysoký, vyšší než já, měl 1,75 m, takže tady ten mohl mít kolem 180 přes 180 cm, šedivej. A já vzpomeneš si třeba na jméno toho důstojníka velitele sokolovské policie, který provedl tvoje druhé zatčení? Bohužel já si na jméno doopravdy nespomenu, to bych lhal, ale byl to podle všeho právě šéf sokolovské policie. Každý si může kouknout, jestli tento policista je šedivý, nosí knírek a je vyšší, tak to je prostě on. Jo. Jasně. A já jsem k němu přišel, tady tomu policistovi říkám, oni totiž ta policie, ne každá věděla do té doby, že já jsem generální ředitel, oni jak si tlačili to svoje podle toho svýho, co oni chtěli, tak neakceptovali, nečetli, že jsem generální ředitel. Já jsem mu za ním přišel, říkám, hlejte, já jsem generální ředitel čerpací stanice, já vám přivezu všechny doklady. A na to mi tady toho policista odpověděl chladně, není třeba, pane Lubický, musíte nosit se zatčené. Byl na vás vypsaný zatykač, nasadil mi želízka a odvedl mi do rohu shopu na čerpací stanici, kde jsem musel stát a čekat na vůz, který mě odveze o tam. Takže navzdory tvému ujištění, že se nic nestalo, že mu doneseš tvoje doklady, že peníze jsou na svém místě, tak tě zatkli a odvezli do celé předběžného zadržení. Druhé zatčení je vedené pod číslem jednacím KRPK 9097/2010/190981. V tomto druhém trestním oznámení figuroval okresní státní zástupce ze Sokolova Hynek Blašek. Jak bys popsal jeho postup? Takže na toho pana Hynka Blaška, státního zástupce, nemůžu říct zase nic dobrého, protože pokud dostane státní zástupce papíry, že jste generální ředitel, že se dějou tady ty věci a hlavně už i se vědělo o tom prvním zatčení, co se provedlo, že to prostě bylo šílen, tak si myslím, že postupoval prostě nezákonně nebo kryl úmyslně trestnou činnost těchto lidí, no, a policistů samozřejmě. Já protíkám stejně, jako jsme uvedli v předchozím prvním díle, že Svobodný vysílač nenese odpovědnost za konstatování hostů, jejich ústní sdělení, protože se jedná pouze o domněnky, nikoli průkazní materiál ohledně krytí trestných činů. Tak to bychom jednou uvedli na pravou míru. Kdo na tebe vydal ten druhý zatykač? Zase, tam nebylo jasný, kdo. Vždycky se k tomu vyjadřovali ty moji společníci u těch výslechů, jo, že jim se to jakoby nelíbí, no, ale to, že kdo přímo podal trestní oznámení, nebo tohle, to nikdy nevyšlo najevo. Já si myslím, že to možná právě dělala a řídila sama policie, proto se to vždycky krylo, že jo, tady to, aby se to nedostalo ven. Ty jsi byl tady ten první den vsazen do cely předběžného zadržení a druhý den jsi byl přivedený na výslech, přičemž jsi ale byl policisty ubezpečený, aby jsi vzal z té CPZky, z cely předběžného zadržení, všechny tvoje věci, že budeš propuštěný. Nicméně v jakém duchu se nesl ten výslech? Co chtěl vyšetřovatel vědět? Tam u tohohle z toho už to probíhalo trošku jinak, protože jak jsem zmínil nenápadně před chvílí, že oni ne všichni respektovali nebo věděli, že jsem generální ředitel. Tím, že já napochodoval tady tomu policistovi, že jsem generální ředitel, měl jsem připravený papíry, tak oni si ty papíry vzali a v tu ránu to zjistili. A vím, že byl neskutečný malér. Právě se bavili, Ježíši, teď my jsme zavřeli generálního ředitele. Takže teď to probíhalo tím způsobem, jako aby se to uhladilo, vykopat mě ven. Právní zástupce právě mi říkal, pane Hrubický, to bude malér pro ty policisty, oni to v obě dvě ty věci budou muset jakoby někam zamést, ale oni drze vehementně to táhli až k soudu, obvinili mi u tohohle z toho výjezdu, u tohohle z toho zatčení
jsem měl víceméně obvinění, že udělám manko, že jsem způsobil manko. Já říkám, že udělám, protože v té době, když mi vzali do celé předběžného zadržení, za co, že jo, to jsem nepochopil, a chtěli by mi dokázat manko, tak neměli účetnictví. To účetnictví jsem držel já a pan účetní Kozej, takže bylo těžké asi vyhodnocovat manko nějaký. Prostě zase, jak se bavíme, to druhé zatčení bylo science fiction, nesmysl. Ano, ano, k tomu se ještě dostaneme, abychom uváděli opět celá jména, jednalo se o účetního Vladimíra Kozeje, Vladimír Kozej. Aha. Dostáváme se tedy k druhému obvinění, které, jak jsme uvedli, bylo ještě absurdnější než to první obvinění. To druhé obvinění tedy znělo, že si udělal, respektive, že teprve uděláš manko, přičemž oni neměli v rukou účetnictví, které si měl ty a účetní Vladimír Kozej, o kterém jsme se bavili. Tady zase v úzovkách mafie, protože používá hurá metody, bez patřičné týlové logistické právní podpory od začátku, tak vykonstruovala absurdní obvinění, které nese přímé znaky nebo rukopis mafie. Protože ta základní síť pěšáků mafie nemyslí několik tahů dopředu strategicky, ale snaží se zbavit svých soků stůj co stůj za každou cenu. Primitivními metodami obvinění, které rozcupuje chtě nechtě hned první právník nebo první koncipient dokonce. Ovšem, mafie jak postupně vrůstá do vrcholových pater české politiky, svoje metody precizuje a vytváří přímo systémovou korupci a sofistiku na základě zákonných postupů, takže všechno je legální a legitimní. S tebou se chtěla vypořádat zatím ta spodní patra mafie primitivními obviněními, zastrašováním a výhrůžkami, byť měla údajné známosti na bývalého policejního prezidenta Oldřicha Tomáška, což jsou ale naprosto neověřené informace. Pouze se s tím trio Hovězák, Wolf a Janoušek chlubili. Takže tyto informace nemůžeme potvrdit. Nakonec tě tohoto druhého obvinění soud 26. listopadu 2011 zprostil a podle soudce Radoslava Krůžka se trestný čin nestal, jenomže tě odsoudili za něco docela úplně jiného. Tehdy tě zastupoval právník Láska. Z čeho tě odsoudili tedy? To právě byl ten zase paradox. Mě odsoudili za to, že jsem údajně dal do účetnictví špatnou nákladovou položku. Já jsem tady ty věci, co se mi děli s policistama, tak jsem chodil na různý schůzky. Plzeň, Praha, po celé republice jsem lítal a jednou jsem jel na schůzku do Prahy a prorazil jsem před Prahou, máte dvě čerpací stanice po pravé straně a tam byly neskutečné díry. Já jak jsem jel hodně rychle, tak jsem prorazil na Mercedesu dvě pravé gumy. Jo, vyměl jsem tam prostě díry a já jsem přišel na tu čerpací stanici, byl jsem z toho nešťastný, říkám, hlejte, já jsem měl tady mít nějakou schůzku a teď už to nestihnu, je tady nějaká otahová služba nebo něco. A ten jeden zaměstnanec mi tam upozornil na to, že tam existuje nějaká firma, která na tyhle ty nehody nebo věci dělá výjezdy, že je zkusí zavolat a že mi pomůžou. Ty lidi přijeli, řekli, že mi dají pneumatiky nový, řekli mi cenu, pak když to šli přes lou, tak se zase vrátili, říkali, pane Rubický, vy máte ale hnutý i disky, to nejde vůbec vyvážit, jestli chcete, my vám prodáme i disky. Říkám, OK, prosím vás, prodejte mi i disky. Já jsem se zeptal, kolik to co bude stát, abych u sebe měl peníze. Oni mi řekli cenu, říkám, OK, to můžeme udělat. Takže nakonec mě i řekli, že když mi to montovali tam ty disky a to, že mám i brzdový kotouč, je špatný, že mi prodají brzdový kotouč, že to mají na skladě. Říkám, OK, já si to nechám měnit, dejte mi to rychle, chvátám. Takže mi tady to oni vyměnili, dali, plus mi prodali ještě ty brzdový kotouče a já pokračoval. Tohle to věděli ode mě právě Makejová a Lukmanov. A pak nakonec mi právě odsoudili za to, že jsem si tady to vymyslel a že ty papíry byly, že ta firma prý neexistovala nebo něco takového. Prostě odsoudili mi za 130 tisíc korun, který jsem vložil do firmy jako nákladovou položku a svědčili proti mě zločinci, který vykrádali firmu, který mi vyhrožovali o stovky milionů korun, vyhrožovali zabitím celý rodiny. Já soud, prokurátory všechno na to upozornil, já tam dal dopis, co se děje,
A oni soud nechali takhle běžet a nakonec absurdně, nesmyslně mě obvinili, teda odsoudili na rok za 130 tisíc korun. Já když se na to kouknu zpětně, Vítku, 130 tisíc korun nejsou malý peníze, ale myslím si, že to by to nebylo ani na rok vězení, že by to tak spíš byla... spíš se tady jedná o tu absurditu v rámci řádu stovek milionů vykrádání čerpací stanice, respektive firmy CZK Plus a potom obvinění za 130 tisíc, takže to je naprosto směšné. Takže tebe navzdory původnímu obvinění v rámci toho, že si teprve uděláš manko, takže tě odsoudili za úplně jinou věc, že si zařadil do účetnictví neoprávněný doklad na služební Mercedes za 130 tisíc korun. To tě asi muselo dost překvapit, si myslím. No já, mně se k tomu i špatně vyjadřuje, jo, protože to tě bere stek a zoufalství a všechno. Vím si, že doopravdy se dělí tady ty věci, že ti vyhrožují zabití rodiny, ty na to všechny upozorníš. A oni tlačí tam tady ty svědky a tady ty lidi si na tebe vymýšlejí nesmysly a chtějí tě jakoby odsoudit. Ono totiž, než ještě se to překlenulo, oni furt měnili tu obžalobu. První obžaloba byla doopravdy o tom, že jsem pronevěřil peníze. Tam byl vzanej znalec na to, ten znalec, když vypovídal u soudu, tak bylo vidět, že mi furt tam do toho cpe. Tam se zachoval soudce moc perfektně. On přímo řekl, ne, tady to ne, protože on řekl ten nález v tomhle tom smyslu. Já nevím, jestli pan Rubický náhodou nekoupil cisternu benzínu a nepoužil si na jinou svoji čerpací stanici. Že jo, to z účetnictví já nevyčtu. A on mu říká, ne, helejte, takhle ne. Vy mi tady řekněte, použil pan Rubický peníze někam jinam, než na nákup věcí na shop anebo na čerpací stanici. A tam už byl zahnaný do kouta ten znalec a musel říct, ne, pan Rubický všechny peníze, který stržil, tak je použil na nákup tady těch pohonných hmot na shop a na vejplaty. A v tu ránu státní zástupce stlačil jiný obvinění a právě tohle to si musela tam přinést. Oni by na to nepřišli ani na ten lístek za 130 tisíc účetnictví, ale ten Lukmanov a Makejová, který se mnou ze začátku spolupracovali, tak já jim řekl, co se mi stalo po té cestě. A řekl jsem, že i ta firma byla nějaká divná, že za mnou přijeli takovýhle lidi, že mi dali na to papíry, všechno. To oni věděli, ale jak má člověk postupovat jinak, když se ti tady dostane na silnici, přijde firma, dají ti nějaký lísteček, že si jim to zaplatil, rozdělí ti to schválně kvůli zákonu na dvě platby a o to 20. Říkám, OK, účetně tady to všechno splňuje podmínky, mě to stačí na schanou a chvátal jsem na schůzku za policistama. A odsouzený na tyhle banalitě úplně prekern kravině, to člověk si ani říká, že to ani ve snu by se nikoho nenapadlo. Bylo evidentní, že se jednalo o záminku naprosto bezprecedentní. Nicméně Zdeňku Rubickému šlo potom opravdu o život, protože ta kola se začala roztáčet opravdu na vysoké otáčky a k tomu se dostaneme po písničce v našem posledním vstupu, kde se opravdu jednalo o výhrušky, zastrašování, vydírání, kdy začalo Zdeňku Rubickému jít skutečně o život. Dobrý poslech Svobodného vysílače vám od mikrofonu přeje Vítek. Hezký večer. Zdeněk Rubický, generální ředitel firmy CZK Plus, na kterou je postavená čerpací stanice v Kraslicích, která následně byla vytunelová v řádech stovek milionů korun. Je hostem u nás na Svobodném vysílači od mikrofonu vás zdraví Vítek. A my se dostáváme v posledním třetím vstupu druhého dílu kauzy firmy CZK Plus. Dostáváme se ke dvěma postavám. Monika Makejová a Lukman Lukmanov. Podívejme se na osoby, které v těchto obviněních sehrály významnou roli a které se později spojily s triem Hovězák, Wolf a Janoušek. To nás posouvá do další větve této kauzy a tato linie probíhá souběžně s policejními nájezdy, zásahy a raziemi na čerpací stanici, které jsme začali probírat na konci prvního dílu a probírali jsme je též ve prvním vstupu tohoto druhého dílu. První osobou je ruský podnikatel a také majitel Sokolovské polikliniky, nevím jestli doposud, ale tehdy ano, Lukman Lukmanov. Ten později zastupoval tvou dceru Marcelu Lohovou, pozdější majitelku polovičního podílu firmy CZK+. Lukman Lukmanov se zpočátku snažil tvářit jako tvůj spojenec, ale kdo ho k tobě přivedl, nebo on tě kontaktoval sám, nebo ty si ho kontaktoval, jak jste se spolu dali dohromady? To mě přivedl jeden člověk, přivedl ho ke mně. On ode mě měl koupit sanitární techniku, kterou jsem tenkrát vlastnil. Tak zbytek té sanitární techniky on měl
koupit za nějakých 6 milionů korun, dal mi 1 000 000 korun zálohu a zbytek měl být doplacen, já nevím, dneska už si nepamatuju, jestli do 14 dnů nebo do měsíce. Samozřejmě žádná platba neproběhla a ty peníze by mu prakticky proběhly, teda propadly, ale já jsem si nechtěl dělat někde nějaký problémy, tak jsem mu řekl, že mu je vrátím. Takhle jsem já se seznámil s Lukmanem Lukmanovem. Ruský podnikatel Lukman Lukmanov provozoval a provozuje mnoho firem spolu s osobami v Rusku. Namátkou Georgi Lomtatidze ze Sokolova nebo Magomed Gačimamájev z Moskvy. Dále třeba Oleg Soroka ze Sambiru na Ukrajině a tak dále a tak dále. Když si pojal podezření, že Lukman Lukmanov ve skutečnosti kope za takzvaně druhou stranu? Tak zaprvé ten Lukman, Lukmanov a Makejová a Fitzner mi najednou začali nutit podepsání různých nevýhodných smluv pro mě, kde by mi zbavili veškerých práv. A nehledě na to, že pan Lukmanov mi to i jednou, když jsem přišel za ním na polikliniku do Sokolova, i řekl přímo do očí, že na čerpací stanici já už se nikdy nevrátím, že už bude jenom jeho. Lukman Lukmanov působil v jedné skupině s Monikou Makejovou, jak jsme si uvedli, bývalou náměstkyní primátora Karlových Varů Zdeňka Doubínka. Na to byl napojený doktor Tomáš Fitzner, který se také zpočátku jevil být jako tvůj spojenec, ale potom přešel takzvaně na druhou stranu k Lukmanu Lukmanovi a Monice Makejové. Toto je součástí kauzy pod číslem jednacím KRPK 8582 / TČ / 2010 / 190981. Mimochodem, než budeme pokračovat dál, soudce při soudním jednání se docela jadrně vyjádřil na tento postup doktora Tomáše Fitznera v rámci přechodu takzvaně na druhou stranu, protože on nejdřív zastupoval tebe a potom zastupoval vlastně tvoje protivníky, nebo jak bychom to měli říct, kteří usilovali o převzetí čerpací stanice, to znamená Lukman Lukmanov a Monika Makejová. Co měl soudce prohlásit na adresu doktora Tomáše Fitznera? Samo, tento právník nebo právní zástupce, pan Tomáš Fitzner, zastupoval několik stran i protistran, což je ze zákona jakoby nepřijatelné. A když tady to zjistil, tento soudce, který projednával tenhle proces, tak se rozohnil tak, že začal říkat, já jsem za svou kariéru ještě tady to v životě nezažil. Aby někdo zastupoval více stran najednou. Teď to je hrozný malér. Že? A on to nemohl rozchodit, tak nás vyhodil ze soudní síně. Chtěl si tam udělat pořádek s právníkama. Pak když nás zase pozval zpátky, tak ještě stále byl rozohněný a pokračoval v těch věcech a říká, no já snad nevím ani, jestli budu moct pokračovat tady v tom, protože to až někdo napadne, tak to bude právně neplatný, protože pan doktor Fitzner tady zastupuje více protistran a to vůbec nepřipadá v úvahu. To je nemožný, to je na vyhození z advokátní komory. A ať si tady to vlastně advokátní komora vyřeší sama, já tohle nebudu řešit. No a vrátil se k průběhu procesu. Tak to je vtipné. Ty jsi podal stížnost na advokátní komoru na postup doktora Tomáše Fitznera. Co ti advokátní komora odpověděla na jeho postup? Samozřejmě, jak jsem tady to slyšel od toho soudce, jak mi napadlo, že je to hrozný malér a podal jsem stížnost na advokátní komoru, kde jsem zdokladoval čísla jednací, kde zastupoval, u jakého soudu, jaký měl plný moce. A na to mi odpověděla advokátní komora, že si přizvali pana doktora Tomáše Fitznera a ten, že všechno popřel a tímto berou věc za vyřízenou. Tak to je taková tečka, parketa přímo mezi oči. Vraťme se ale k Lukmanu Lukmanovi a Monice Makejové. Monika Makejová působila ve shodných datech ve firmách jak s Lukmanem Lukmanovem, tak i doktorem Tomášem Fitznerem. S Lukmanem Lukmanovem ve firmě European Financial Center AS
a s doktorem Tomášem Fitznerem ve firmě Nadace Film Festival Karlovy Vary, kde také působila se dvěma karlovarskými primátory Zdeňkem Roubínkem a Veronikou Vlkovou z ODS, ale také s náměstkem Zdeňka Roubínka, se kterým se podílela na legendární karlovarské losovačce, Tomášem Hybnerem ČSSD. S tím také Monika Makiehová působila ve firmě Infocentrum města Karlovy Vary OPS. Tady máme oficiálně zmapované jejich vazby, tedy vedle tria Hovězák, Wolf a Janoušek tu mapujeme další trio. Ruský podnikatel Lukman Lukmanov, bývalá náměstkyně karlovarského primátora Monika Makiehová a doktor Tomáš Fitzner. Jakmile jsi zjistil, že přešli na druhou stranu a začali tě nutit podepisovat pro tebe nevýhodné smlouvy, dal jsi jim výpověď ze zastupování tvé osoby, následně ti měli začít vyhrožovat. Jak probíhaly formy toho vyhrožování? Byli přímo oni těmi, kteří ti vyhrožovali, anebo si na tuto špinavou práci najímali třetí osoby? No, tak oni vyhrožovali sami a vyhrožovali i přes SMSky. Přes SMSky vyhrožoval nejvíc pan Lukmanov. Paní Makiehová tady v tom byla opatrná, což si pak přečteme, její SMS zprávy, jak SMSky vyhrožovala. Ano. Ale pan Lukmanov tam si jakoby vůbec servítky nebral, ten mi vyhrožoval jak osobně, tak SMS zprávama na soudech. Prostě on si stoupil schválně se svýma lidma před soudní budovu a udělal tak na mě psychický nátlak, abych tam jakoby ani nemohl vcházet a takovýhle věci tam prostě. Oni si nebrali servítky doopravdy. A další věc, ještě oni používali kickboxery a pana Gíču. Pan Gíča, to byl bývalý manžel paní Moniky Makiehové a oni se mnou hráli takový velký divadlo všichni tyhle na vyhrožování. No. Pan Gíča, to byl, myslím, Albánec? Ano, Albánec. Co známe z vyprávění o něm, vlastně ten člověk, když někde něco udělal, co já jsem slyšel, že třeba si píchl člověka nožem a tohle z toho, tak byl vzatý do vazby za pár hodin puštěný. Měl vždycky nějaký velký krytí údajně, on má nějakou hodnost údajně nějakýho generála nebo já nevím, nějakýho vysoce postaveného důstojníka z Albánie. Lukman Lukmanov i Monika Makiehová si tedy měli být tak jistí, že i když měli od tebe výpovědi, jak jsi uvedl, i když jsi si tam jako generální ředitel dosadil své lidi, jako Vladimíra Šnorberta, tvou dceru Marcelu Lohovou, které si udělil souhlas s tvým zastupováním, nebo paní Hvězdošovou, přesto všechno Lukmanov a Makiehová chodili, navštěvovali opakovaně zhruba od října 2010 na čerpací stanici, prováděli platby, udílali zaměstnancům příkazy a přitom tam neměli co dělat. Je to tak? Ano. Já jak jsem tady to všechno zjistil, nebo jak se to zvrtlo, že už oni šli proti mě na ostro, tak dostali výpovědi. Přesto policie prostě, když jsem přišel na pumpu já, tak udělala zase nějaký výjezd, marnila prostě můj výkon práce, abych nemohl tam fungovat. A přitom Moniku Makiehovou a Lukmanova tam bez problému nechali. Zase musím podotknout, že pokud tam jezdili tady ty lidi, tak Lukmanov moc ty platby nedělal. To se zase za tohle to servala paní Monika Makiehová, což si tam někde přečteme zase pak, kde ona říká, já jsem mojí čest, já jsem řekla, že to dodělám, no ona zastupovala nejdřív mě, pak zastupovala druhou stranu, ona viděla moc dobře, že to je nemožný, že to je víceméně protiprávní, protože má jeden ročník studii na právech, takže ví moc dobře, že i civilní osoba, když chce někoho zastupovat, tak že nemůže zastupovat druhou osobu, ale tady to všechno, jak říkáme, policie krásně kryla, nechala tam Makiehovou řádit, vyplácet velký částky peněz, rozkazovat zaměstnancům a když jsem přišel já jako generální ředitel, tak mě přišli pomalu vždycky zavřít nebo vykopat z čerpací stanice. Ne? Takže policie věděla o tomto protiprávním jednání, protože Monika Makiehová ti měla posílat SMS zprávy s věcmi, za které si byl v budoucnu obžalovaný, což logicky usvědčuje propojení této skupiny mafie s částí policie. Co Monika Makiehová psala v těch SMS zprávách? Tak ona v těch SMSkách psala, jak říkáme, z čeho budu obviněnej, což jsem byl v šoku,
pak tam splétala nějaký věci, ať si neberu do pusy s její nějakou firmou, že si zjistila, jaký jsem člověk, že dlužím peníze a takovýhle. Tady ty informace zase musím podotknout, oni dostali, když se mnou spolupracovali, ode mě, protože ten dluh, o kterým se tam někde vzadu budeme pak ještě bavit, mám bohužel do dneška a ten právě byl spojený s těma kožichama, to si pak krásně objasníme. Tady ta osoba, jak Lukmanov, tak Makejová, chtěli vědět, když mi začali zastupovat, protože ona mi byla, paní Monika Makejová, představená jako právnička, jo? To byl jeden z dalších podvodů. Já nevěděl, že je nedostudovaná, že má jenom jeden ročník vystudovaný, takže jsem se s ním bavil jako s právničkou, oni chtěli vědět všechno, co se kolem mě dělo, tak já jsem jim určitý věci tady ty právě řekl a oni je pak jakoby chtěli používat proti mě, což bylo směšné. No. V tomto případě se pozastavme u majitele bezpečnostní agentury pana Švestky, který zaměstnával řadu bývalých policistů a tam v podstatě došlo k dalšímu usvědčení o údajném propojení části mafie s částí policie, protože Monika Makejová ti měla psát v SMS zprávách totéž, co prohlásil i pan Švestka, jak tě v budoucnu vlastně obviní. Co prohlásil pan Švestka? To byl právě jeden zase z velkých výjezdů, tenkrát byla na čerpací stanici dost velká mela. To ještě za mě boxoval jakoby i pan Lukmanov, nebo chtěl boxovat. On věděl, že když přijde o ten sem post, tak peníze, který si on vymyslel v hlavě, který stovky milionů z toho získá, takže by o ně přišel. A tenkrát tam přilítla právě tady ta služba pana Švesky a já tam měl Lukmanova a ještě nějaký lidi jenom. Lukmanov věděl, že to bude ostrý, protože oni s tím i vyhrožovali dopředu, že přijedou přebrat si čerpací stanici. On si půjčil někde psa a oni nám chtěli zabrat kancelář. Policie jednoduše přihlížela, nic neudělala, nechala nás tam, že jsme se málem porvali. On měl právě tam Lukmanov toho psa, oni chtěli do kanceláře, ten pes strašně na ně útočil. Prostě byla tam velká mela, velká přetahovačka, nakonec se firma Švestky zdekovala a odcházela a teď je samozřejmě, jak tam byly tady ty dohady, tak Švestka se otočil a tyhle si lidi chtěli i něco se mnou, on prohlásil. Krubický o to nechte, to je zbytečný, ten bude odsouzený za auta anebo za kožichy, ten nás nezajímá. Takže a totéž ti měla psát Monika Makejová v SMS zprávách, že budeš obviněný za auta nebo za kočichy, je to tak? Ano. To samý právě. To je zajímavé. Při těch vyhrožováních mi napsala i paní Monika Makejová v SMSce, kterou prostě dostali policisti, kteří monitorovali tady to vyhrožování zabitím mě, mých přátel a celé mojí rodiny. A nebylo to nic neznámého, prostě to se vědělo, že... Máme to tady zadokumentované, potom se k těm SMS zprávám konkrétně dostaneme. Takže jak Monika Makejová, tak pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury, zaměstnávající bývalé policisty, už předem v roce 2011 znali varianty, z čeho bude Zdeněk Krubický obviněný. A skutečně přesně k těmto obviněním došlo za rok, tedy v roce 2012. Zdeněk Krubický byl obviněný z věcí, o kterých před rokem netušil a které už rok předem znali minimálně Monika Makejová, bývalá náměstkyně karlovarského primátora, a pan Švestka, majitel bezpečnostní agentury zaměstnávající bývalé policisty. Není krásnějšího důkazu o jejich propojení nejenom navzájem, ale i se samotnou policií, případně s právníkem, který měl ono obvinění sepsat. Odpovězme si sami. Ty si tohleto všechno konzultoval s jedním důstojníkem UOOZ, ale abychom nerozbíjeli spát našeho příběhu dynamiku. K němu se později vrátíme, protože UOOZ tady také sehrála velmi významnou roli. Jak trio Hovězák, Wolf a Janoušek vycházelo s Lukmanovem a Makejhovou? Tak já ještě, když jsem nevěděl, nebo začínal jsem tušit, že oni přebíhají na druhou stranu, tak Lukmanov má vyholenou hlavu stejně jako já a jednoho dne za mnou přišli lidi a říkali, já jsem tebe viděl, jak seš s klukama Hovězák, Wolf a Janoušek, jak jdete do restaurace, někde u Tachova. Já jsem zbystřil a říkám, co mi tady povídáte, já už s nima dávno nekomunikuju, nebo kamarádsky nekomunikuju. Tak mi seplo, že tam byl Lukmanov, jo? Tak já jsem tušil, že oni už spolu mají nějaký dohody,
To, že se to vždycky vygradovalo a vyvrcholilo to nějakým způsobem, to neznamená, že už to předtím člověk nezaznamenal a neměl ten pocit, jak se říká, nebo tušení, že není něco v pořádku. Takže to, že není něco v pořádku s Makovou, s Lupanovem, bylo dost brzo, protože, jak říkám, začaly mi chodit od nich, ať podepíšu tady tu smlouvu a ty smlouvy byly tak nevýhodný, že to skončilo s takovou smlouvou, která by mi úplně o všechno přišla, co jsem zasedal hned policistům, protože v Turánu veškerý vlastnictví, práva na čerpací stanici a všechno by převzal Lukmanov. No. Tedy Lukman Lukmanov i Monika Makejehová se přátelsky znali s Trijem Hovězák, Wolf a Janoušek. To jsou vlastně jedny z těch spřízněných osob, které jsme probírali a mapovali v předchozím prvním díle. Tímto končíme dnešní díl, příště se podíváme na neoprávněné zapsání do firmy CZK+, protože v této době, když Lukman Lukmanov i Monika Makejehová opanovali čerpací stanici, měl Hovězák, Wolf i Janoušek žádat o neoprávněné zapsání svých jmén na pozice statutárních orgánů do firmy CZK+. A právě na tento případ se podíváme až ve třetím díle, který bude následovat příští týden. Takže to by bylo všechno, milí posluchači, my jsme tady doprobrali nájezdy, manévry, policejní razie na pumpu na čerpací stanici, kde byl generálním ředitelem Zdeněk Rubický firmy CZK+. Probrali jsme i jeho první a následně druhé zatčení, kterým ho mafie chtěla zastrašit, aby vycouval z těch trestních oznámení, protože on na základě nezávislého auditu zjistil, že firma CZK+ byla vytunelovaná v řádu několika set milionů korun. A následně toho tady podal trestní oznámení a začaly se roztáčet kola mafie, zastrašování, vyhrožování na životě a na jeho osobní fyzické likvidaci, jeho i jeho rodiny v podstatě. A to všechno budeme probírat i v následujícím díle. Představili jsme si osoby doktora Tomáše Fitznera, Moniku Makejehovou a Lukmana Lukmanova. Příště budeme probírat další věci ohledně této kauzy a náš příběh bude postupně gradovat do stále rychlejších otáček. Takže zůstaňte s námi. Zdeňku, já ti moc děkuju a budu se těšit, pokud to slovo můžu použít, na příští vysílání, na příští díl. Hezký večer, díky. Nasyčenou. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz. Tady klikněte na odkaz studia a tady Studio Tapin Radio. Máte tady přímo odkaz do archivu Studia Tapin Radio a tady si můžete stáhnout tyto odkazy. A nebo raději zavítejte na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio. Máte to samozřejmě i v rámci studií jako odkaz další v rámci YouTube. No a tady si můžete přihlásit k odběru mého kanálu, abyste nezmeškali žádné vysílání, nejenom Zdeňka Rubického, ale jakékoliv vysílání svobodného vysílače mého studia. No a můžete samozřejmě kliknout na tu červenou ikonku tady v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli kanálu a můžete samozřejmě kliknout i na symbol zvonečku, který vás e-mailem upozorní na jakékoliv vysílání, kdykoliv je nový pořad umístěný do archivu. Takže to by bylo všechno. Vítek vás zdraví od mikrofonu, přeju hezký večer, než se tam ještě rozvaří více ten ruch v pozadí, který tam začíná být slyšet v rámci té recepce, kde Zdeněk Rubický sedí. Já se včas rozloučím, mějte se všichni krásně a příštím dílem budeme pokračovat v této kauze firmy CZK+. Dobrý poslech.